Jsi zatčen, Volkre. Snad jsi nemyslel, že mi utečeš. Prej jsi udělal banku, Cimarron. Kdybys mi řekl, kam jsi schoval ty prachy. To se nikdy nedovíš. Vízej za sebe $300. Vykrad banku, ale ty prachy nemá u sebe. Nejprve nám mohu říct, kde má. To by mohl. Jednou máš bouchačku a jednou zase ne.